Vítám vás u dalšího videa, který se zaměřuje na dalšího finalistu ročníku 2022-2023 Auto mého srdce. Já jsem moc ráda, že jste si udělali opět čas a tentokrát se podíváte na dalšího ze 7 finalistů, pro kterého bude hlasovat některá z nás, některá z poroty, která se rozhodne právě tomuhle autu dát titul Auto mého srdce. A nebo třeba to budeme úplně všechny. Nebo to nebude žádná. Máme na výběr ze 7 vozů, vy máte na výběr z mnohem víc kousků, na které se můžete podívat na www.automehosrdce.cz. Vůz, ve kterém právě teď sedím, je BMW X1. První generace se světu představila v roce 2009. Teď se díváte na nejnovější kousek. Musím říct, že zvenku, tedy exteriéry, mě jako vlastně designově vůbec nedostávají. Jo? Přijde mi, že to není auto pro mě. Uvnitř je to úplně jiná písnička. Mám pocit, jako kdyby na tom autu dělali 2 různý týmy designérů. Což jakoby je asi možný, jo, že jedni se zaměřují na exteriér, jedni na interiér. Já jsem tím chtěla říct, že ten interiér je mi příjemný, pohodlný, užitečný, všechno a vlastně si na nic nehraje. Tak jako mám pocit, že si trošku na něco hraje ten exteriér, ale jinak jako celek BMWčko, jízdní vlastnosti, interiér, exteriér design, schopnost to auto ovládat je super úroveň. Taky to něco stojí. Začátek je na 1.1 Mio. My se teď pohybujeme v rámci 1.5 Mio za celý tady to vybavení, který tady máte. Je tu řada asistentů. V základu, když si dáte jenom tu 1.1, teda teď nemyslím motor, ale 1.1 Mio, tak dokonce dostanete třeba pojištění pneumatik, což nám, blondýnám, kterým se to občas opravdu stane, je k něčemu. Máte tady krásný displeje, který máte hned v základu. A stejně tak hned ta základní sada obsahuje i automat. Jinak totiž BMW X1 nepořídíte. Co se týká motorů, tak tam je na výběr za prvé čistě spalovací motor, respektive mild hybridní motor. Pak máte možnost plug-in hybridního motoru, což znamená, že dobíjíte ze zásuvky, zároveň jedete na nějaký fosilní paliva. No a k tomu ještě máte možnost si zvolit čistou elektřinu, která se jmenuje trošičku jinak, ale je to v podstatě to samé auto. BMW X1 má v základu dokonce i parkovací senzory, přední, zadní a snad i parkovací kameru. Podle toho, co jsem vyčetla, by to tak být mělo a já to jenom kvituju, protože musím říct, že to strašně usnadňuje nejenom nám, blondýnám, život. A pokud se bavíme o ideálním rodinném autě nebo autě, které si zvolí nějaká žena, která v tomto případě bude mít pod zadkem více jak 200 koní, tak si myslím, že ty parkovací senzory jsou taková jako pojistka, že se vlastně něco může stát, ale nestane se, protože už od základu tady máte senzory a možná, že vás to auto i vybrzdí, o čemž nepochybuju, protože ta plejáda těch asistentů, který tady jsou, taky stojí za řeč, anebo minimálně za vyzkoušení. Kufr má 500 litrů, myslím si, že je dostačující na takovýhle auto, nebudeme se tady bavit o autě, který je extrémně rodinný na výlety. Samozřejmě, že je, 500 litrů je super, můžete s tím jet klidně na výlet, ale není to velký SUVčko, to bychom se bavili o X3 nebo X5, ale to tady zrovna teďko nemáme. My tady máme to, co říká slogan, splňte si své sny, tedy začněte u BMW, u X1, u toho zhruba nejlevnějšího, co vám může nabídnout. A tady od toho se odpíchnete. Neříkám, že je to tady vidět. Neříkám, že tady za ten milion jako dostanete něco, co vypadá jako načančaná Fabie. Tohle auto vypadá fakt kvalitně. Podívejte se na ty použitý materiály, na tu stylovost, která tady hraje těma různýma materiálama a barvama dohromady. Co se mi tady moc líbí, tak to jsou nejenom ty displeje, které jsou před vámi, jak už jsem říkala, v základu, variabilita té kapličky, respektive toho řídicího ústrojí, který má před sebou řidič, je úchvatná. Strašně se mi líbí, stejně tak jsem si tady hodně zvykla na head-up display, který mě fascinuje. No a ten středový displej, ten se ovládá naprosto sám, intuitivně, jako tablet. Myslím si, že tam nikde moc jako nezabloudíte. Co bych tady chtěla vypíchnout, tak to je nabíjení telefonu indukční, kdy vám telefon stojí a vy se na něj můžete koukat. Výborný, super, fakt. Teď to nemyslím ironicky. Já vím, že u mě je těžký už to rozlišit, ale myslím to naprosto vážně. Pak, co se mi tady líbí, je úložný prostor a středová konzola, která je pod loketní opěrkou, nebo je to součást, ta loketní opěrka té středové konzoly. Musím říct, že to, že si tady položíte loket a máte vlastně na pravý ruce veškerý ovládání, který potřebujete, start, stop, takový ten knoflík, kterým se přepíná, jestli jedete dopředu nebo dozadu, parkovací brzda,
výstražných rouhelných, anebo případně ovládání multimédií a jízdních módů, to je super. Vlastně takhle si to představuju. Tohle bych chtěla všude. Na zadních sedačkách se sedí příjemně, nebudeme si nalhávat, že je tady nějak extrémně moc místa, ale pozor. Zadní sedadla a jejich zádové opěrky se dají skloňovat, respektive dá se měnit jejich sklon. Můžete to zkrátka napolohovat tak, jak se vám nejvíc pozdává. No a potom ještě jedna věc, která se týká toho, jak to vlastně vypadá, celý to BMW X1 v nové generaci. Totiž tohle auto se natáhlo o 53 mm, tedy o 5 cm a tím pádem tady máte víc místa. Je to znát hlavně na tom kufru a na těch zadních sedačkách. Celkově, když to zhodnotím, BMW X1 nový generace je auto, se kterým si opravdu lidi, kteří chtějí mít poprvé BMW, můžou splnit ten sen, protože je to nějaký základ, který je ale extrémně dobře vybavený a který je může uspokojit. Za sebe můžu říct, že skvělý je volant, skvělý jsou displeje, baví mě sedadla a design interiéru a samozřejmě jízdní vlastnosti jsou skvostný, protože to je BMW jedno z aut, nebo respektive jedna ze značek, která si dává záležet na tom, aby jejich auta měly skvělý jízdní vlastnosti. BMW X1 je pro někoho, kdo chce patřit do prémiového sektoru, ale má omezený budget a zároveň má rodinu a chce se vozit v takovémhle autě i s tou rodinou. Takový je shrnutí. Myslím si, že tohle auto může dostat hlas jako auto mého srdce pro loňský rok právě díky své ceně, protože nepatří mezi to nejdražší, co tady máme v rámci téhleté ankety. Ostatně podívejte se sami, jakých 7 kousků se nám dostalo do finále. Vy sami můžete hlasovat v té divácké volence na stránkách www.automehosrdce.cz pro větší rank aut. A já se těším na dalšího finalistu, kterého uvidíte na mém Instagramu a nebo přímo na stránce automehosrdce.cz.